Samozřejmě, po čtvrtfinále je to vždycky nevhodný čas, takže bylo lepší, myslím, že musíme jim dát zaslouženě, že vyhráli dneska. Dostali jste se do vedenia, ani to vlastně mužstvu nepomohlo, přišla ta rychlá odpověď Švédů počas jejich přesilovky. Tak dali gola z přesilovky, pak se dostali zase nahoru pěknou střelou na vyrážičku a jak se dostanou do vedení, tak se Švédama je těžký hrát, jejich obrana je opravdu skvělá, takže pak už jsme neměli moc šanci. Musíte se ale připravit, zabudnu na tu prehru, je motivace a i bronzová medaila? Tak samozřejmě s každou medailí je motivace, takže uvidíme, připravíme se na to a samozřejmě chceme vyhrát.